férovou cenu. Nejlevnější cena za 1 gram. Čerstvé těstoviny ze semolíny a ne ze žádný hlíny. Česká značka, žádná Čína. Špagetka pochází z Pěčína u Rychnova, kde se špagetka narodila. Zapomeň na to, že je to jenom kontejner. Je to mnohem víc, mění svět k lepšímu. To je velké poslání. Čerstvé, zdravé, prostě velký cíl. Buďme hrdí na 100% český projekt. Buďme hrdí na kvalitní potravinu. Dejme srdce zdravému jídlu. Špagetka Pěčín, špagetka Rychnov, špagetka Žamberk, špagetka Týniště, špagetka Teplice, špagetka Praha, špagetka Chomutov, špagetka Ústí nad Labem, a to za 1 rok. Děkujeme kolegům z Rychnova, ať už je to výstavba, projekce, konstrukce, výroba a kuchyně. Věděli jste, že to všechno děláme v Rychnově. To je špagetka!